Servus lidičky, já vás vítám u našeho středečního streamu. Dneska si dáme lockdown, který jsme tady dlouho neměli. Hazdar kluci, vítám vás. Čus, čus. Jenom doházím. Ale tak na rozhřívačku, jdu s lutem za půl míče, takže potřebuju jako přežít, jo? jasný. Ne, bez prdele, já to potřebuju prodat, já jsem to dostal z bedny, vole, tak... Jo, ty to potřebuješ protáhnout hrou, viď? Jo, takhle, jasný. Ty máš VSS-ko? Co? Ty máš VSS-ko, nebo co to máš, kvůli? To je, počkej. Já si myslím, to je... M4A1, vole, M14. To je M4, tu? M4 no, M4A1 to je. Tak to je jako jinak vlivá ta pažba. Jo no. Tak já se tady jenom... A sluchátka za 35 litrů mám o sobě. Jsem zvědavý na ten zvuk. Jo. No, když si koupíš ty za 60, ty úplně nejdražší. Tak to bude insane, kámo, ty jsou fakt jako luxus. Jo, kde to znáte, jo. Jako svině. Ty, to jsou ty drahý, ty za 15 ještě lekárna prášky, granáty dva, jasný vesta, sluchátka, velký baťuk, helma, ty vole. Ještě bych si mohl na tu helmu koupit sklo, aspoň pičovo, kolik stojí? 7 tisíc, aspoň, no počkej, 20 tisíc trojkový, 7 tisíc stačí, vole. O, děkuji. Nebat na to. Došlo na to ty obyčejný, jo. Já si trošku myslím, vole, že po té Číně to chvilku půjdu na záchod, vole. Jo, tak a my jdeme lockdowny hned, jo, se startu. Tak můžeme dát skavíky hned za začátku, to já se tady připravuji. Nemůžeme, jsme 4. Jo, vlastně, no. A my ale neslyším. Melda nemluví, že? Melda nemluví. Melda měl vypnutý mikrofon. Jo, tak ano, nazar. Tak, to je to, asi mám všecko. Jedeme lockdowny, jo? My jsme se dneska s klukama jakoby sešli odpoledne a normálně jsme povídali, že na těch lockdownech je úplně stejný loot jako na základních. A lockdowny prej jakoby poštípali loot. A je stejný jako na normálech. Jo, my jsme tam dneska byli s Maxikem a ještě tady s Davem jsme hráli a s jeho přítelkyní a no, nic moc jako no. Je stejný loot úplně, dali jako, úplně stejný loot, jako pomravili to. Je vtipný, já mám klíč za ty 3 miliony od motelu, ne? Ten velký. A hrali jsme normálky, asi 2-3 hry. A já jsem tam nenašel kámo dohromady ani skoro 50 tisíc. Ani jedný hře, jakože dohromady za ty 3 hry, jo, ale jako, myslím, že v jedné hře jsem nenašel dohromady, ani pade. A pak jsme dali lockdown, to jsme hrali snad asi jenom jednu hru, myslím, nebo dvě, bych chcel. A našel jsem tam 2 zlatý hole za 70, což je taky hovno, prostě jo. Čo, to je nic, no, ty no, to jo. Jo, jedině, kde je to znáte Forbidden, že jo. No. Na to úplně nemám skill, jako. Já taky ne, no, jako až na takový profíky. Na Forbidden musíš mít sniperku i útočnou gunu a musíš vědět, kde jsou přesně pozice těch skavů a dávat jim hlavu. Tak, no, tam a Forbidden hlavně odtrpil, si tam jenom vyčkáváš, vole. Jo, no. To není nic právě pro mě. Tě. Dobrý, já jdu hned exit, jo. Já jdu hned exit, ne. Já to potřebuji protáhnout, vole, hrou a prodat to. Jo, tak můžeme klidně běžet, exit to jedno. No, za ty poslední zkusím dělat čaj a když to bude špatný, tak já vyhodí se toho běle, jestli... Kde jsme? Ty pičo. Pičo, dobrý spawn, můžeme jít na vilu, vole. Na vile, máme vilu blízko, můžeme tam potkat. Já ještě nejsem načtený. Vasko, zasneš mi, když tam seš, poufneš do vypínač. Dík. Jo, špatný. Děkuji. Tak dlouho říká. To mě zabilo dneska dopoledne. Jsme se spavnuli a hned za náma se spavnuli další, takže nás rozstříleli. Jsme se spavnuli a už po nás spavnuli.
No. Nechuťák, no. Říkáme si od toho baráku půjde tým jim... To je jistý. Tak snipe. Živej, živej. Těžko říct. Jste rozstříleli tady, nebo? Já jsem zabil dole jednoho a nahoře. To jsi tak opatrně z pošnický baráku. To kdyby tady byl s váma někdo? No, jako se může jako doběhnout s tím, že? Tady kousek je spawn? Tady kousek je spawn? No, já vím, že jo, ale tak jsme tady tři a vlastně jde opatrně, ty. Jako jsme tady zmiňovali do vrtovníku a nikde nikdo, jo? A, tak možná zdrhnul vši, no. Já tam by mohl, ten by hodil kdo? Tamhle, za stromem. Já jeď. Tam jak tady za stromem. Byl za druhou částí vrtovníku, no. Viděl jsem. Je tam vzadu. U zdi někde. Jako najtoval jsem ho někde tam. Já taky, jako je možný, že jsem zabil. Nevím, jestli jsem ho zabil nebo ne, no. Já jsem ho tam viděl, ne, nezabil, zohybal se a mi se zrovna začala hýbat paže, protože mi došlo, stavíme na to, bo. Ne, hýbe se tam, hýbe se tam. Je tam pořád, je tam pořád. Ho nevidím. Teď už musí být mrtvej, ne? Už asi jo, no. Já, Maxiku, ty umřeš na ten hlad, ne? Na tu žízení spíš teda. Možná. Já když tak mám asi pití, teď se nejsem jistý. Je? Já jsi musel chcípnout, ne, vole? Já nevím, kde je. Jo, je tady mrtvej. On mrtvej, no. Ty píte. Chcípnula granát. Tak mě někdo vyberte, no. Měl jsem AKS. Se zlatýma. Co měl ten zmrt, vole? Tě vysype ani nemrkneš, ale mě drží, vole, úplně rýko, úplně jak svině, vole. No to ono. A na blízko na hovno. Já ho mám rád. Na blízko je fakt hovno. Ne, na blízko je dobrý ten mej. Právě že na close je dobrá. Ta Mac 10. Jo, Mac 10. Já myslím, že M110. Jako. Ne. Jo, takhle to jo. Ona i ta M110 je plus dobrá, ale musíš mít hodně rychlý prsty a rychle tapovat, no. Což já neumím. No, tak na to už jsem starý kokot, vole. No, já jsem zjistil, že na blízko je totálně na hovno, tyjo, protože ke mně běžel skav hráč, tyjo, a... Metr byl ode mě, pět kulek dostal a nic, tyjo. Nesemil jsem ho, to jsme byli s Mildou. Si musíš koupit ale jako ostrý náboje, víš, že tam nesmíš mít slepý, vole. No, já vím, no, tak já jsem musel, že se aspoň lekne, tyjo. Akorát u té u toho Meka 10 mi se jde, že jsou jenom filkový náboje, no. A malej zásobník, aspoň kdyby k tomu udělali buben 60-kový, víš co, kdyby to byl pepo píčovka, vole. Bože, to by byla sebeřna. To by byla... Stačilo, udělali jako má MPX, svobova ten 41 no, a nebo, no, vlastně jo. Stačilo by. Ale jako jeden zásobník ti stačí na jednoho hráče, vyklepíš ho s tím, jako. No, je to potřeba spolu 10 zásobníků. Ty pičo, tady jsme. Tady ze zhora půjdou, vole. Jo, tam je spawn, no. A není 100% prej.
Můžeme to obejít, můžeme to obejít a jít z druhé strany jako. Vyjdete motel, jo? No, jasný. Hrdinové. Tak jsme hned u motelu, tak to využijeme. Pak tady bude plno. Jo, když držíš kolečko myši, tak se můžeš rozlížet do boku. Jo, jo. Ale hodně málo, to má taky malý zorný pot. Není tak v Daisy, no. Jo, jo. Nebo fakt, no. Někdo dobíhá, už slyším něco? Hej, zavírejte tady. My jsme hrozně roztahaný. Ne, jdeme k sobě. Jsou pod náma. Někdo je pod náma, jo, bacha, Fabi. Takže mi vžím kolem nahoru. Zavři, zavři. Někdo je pod náma, jo, bacha. Zavírej. Neobsadíme koupelnu? Můžou nás. Jeden dole. Vím. Nelez tam, nelez tam. Já jdu do koupelny, jo. Mrtvej? Proč tam jsem tak běhaj, ty vole? To jsou skavej, to jsou skavej. No. Vidím, nevidím. Zavřel jsem to. Dostal jsem od hráče. Hráč je na 350 venku, jo? Venku, jasně. Nemám optiku, vole. Dole, jo, jako někde u tím konice, jo. Zase pálil? Jo, kempí jo. Tam, jo? No, kempí tam. Kempí je tam hoře, no. Za náma se otevře. Já jsem zavřel dveře. Aha. Na 350, bojím se, že přiletí granádoši. Na 350 venku. Pareál. Já tam jako já mám SKS optiku, ale bojím se tam koukat. On má něco na on má takhle jako AKM, nemá nic na dálku, to by mě už trefil. No. Je mrtvej na schodech jeden? Hrátka. Nevím. Už vždycky vypadá tak stejně, že... Já se podívám, nevidím si známky, takže nevím. Se musím dopas. Prostě kam lockdowny a tady je prostě hovno v těch místech. Fakt smutný. Tak kdyby náhodou někdo potřeboval, tady mám toho leťák, no. Granát? Něco cinkalo. Mhm. Ne, to jsem byl já přepínal. Jo. A já z toho nemám automat, Milane. Přepni si to bečko, možná to budeš mít defaultně na semi. No právě, že, bečku, no právě se mi je jeden, a pak mám po třech, mi to střílí. Pod je burst, no, dávka. Já si pak vemu taky, já jsem si taky sláně postavil. Vidíte mě, že tady takhle ležím, jako mrtvola. Jo, ale jsi takovej jako nenápad. Jako v první chvíli si nevšimne. Někdo je pod náma. Utečem přes balkon, ne? Tady z vedlejší místnosti. Jo, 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 jo. To se nevím, teda skočit nahoru. Maxi, pojď. Baka hráč, nebo to je skav. Mrtvej. Na 70 tam.
jsem ho sejmu. Šel tak divně, že to byl asi scav hráč. Někdo jde, někdo jde. Máma, někdo chodí, no. A už mám žlutej žaludek. Já mám červenou vodu. Oj. Jsem do piče. A jsem přetížený. Je tady. Nemáte zájem ještě. Máte ještě další, další. Další, ještě další tam. Kde? Nevím. Jdu za něj. Za něm. Před náma. Před máma. Jo, tam. Dostal? Jo, jedu lev. Ten mě dobře nahulil, ty vole, ale. Wow. To je tak? To bylo stamina. Bude bylo zelený. Nějakej vole mouze nebo něco. Nějaká velká ráda. Nebo tady hekám, tyjo, na tu vodu, to je růza. A my tě ani neslyšíme, to je paráda. Pozor, no. Jsou tě vidět nohy teďkon. Nikdo jde? Ne? Jo. Nehýbat, přijďte kapsu. Jo, je tam. Jsem tady v posledních sekundách hodí. Dali jsem tam. Kamu, tak teď mi řekni, co jste slyšeli, ty vole. Já jsem 215. 635. Fajn. Co měl tak drahý, jo, ty vole? Moje spotky posraný, vole. Ty, já se rozdal ty vajíčka, již. O, nasad mi do batušku příští hru. To je asi ten nejdražší loot, co jsem měl. Já jsem se nepojal, kolik jsem měl killů, pičo. Já jsem zabil dva. To jsem už říkal no. Historie, no. Já taky dva, no. Já jsem zabil dva, ale ne operátory. Jenom skavy. Já dva operátory. Totální eliminace, 4-2 operátory. Jakože jsem zabil dva. Aha, já jsem zabil toho týpka tím granátem toho jednoho. Nice. Jo. No vidíš. To by šlo. Dobrý, no. Tak jako to přes 600 tisíc trpí. Slyším vodu, jak někdo chodí ve vodě, to je. Ticho. On je dost možný, že někdo je buď tady. Jo, vidím. Nebo tady na kraji. Vidím tady skavíka, jak je ta cisterna, nebo ten červený válec, ten nějaká nádrž, tam někdo běhá. Jeden nebo dva tam jsou. Já vás doběhnu za chvíli, no. Třeba náboje. Jaký? 45-39, tady bedínka, se podívám. Jo, nemám. Ty nemám. Ty blaté jsou všecky možný, jenom ty, co potřebuju já, jo. Ty 5-35? Jo, tak ty nemám. 5-45-39, no, potřebuju. Jo. Jo, tak já mám 500 meč. Ale normální skav, jako ne hrák, klasický skav, si umí otevřít dveře. Jo. No.
torba. Řekl bych někde tady. To hráč, to je? Držel pole. Na... přístavce zhruba. Od zeleného baráku k jízdí běže. Že náboje jsou na druhé straně uzdit, ne? Dobrý? Jo, no, dva mrtví. Vedle mě něco jako šestý. Pode mnou ještě jeden, někde. Pode mnou je. Pod tím zeleným barákem dneska. Chodí po nějakém plechu nebo po něčem, tam dupe hrozně. Slon. Vedla. Jsem paskavově, ale... No, na střeše nad náma, úplně jako na ty střeše, jak je spam, tak je jeden podle mě. Nebez na něj vidět, Jardo. Na jaký střeše? No, jak jsme my, tak na střeše toho našeho baráku. Ten sniper, co tam spavnuje. Jo, poznaš to, prosím tě. Kamu, se koukni, kde jsme my, a jsme na střechu. Dobrý, můžeme to. Na střeše. Jo, takhle, na zeleném. No, no, to jsem mohl říct. Budem, stable nebo hotel? Ten. Ale už nemám co pásky. Mám nabitý tři. Kde moc? Stable se fajn. Jsem hotel. Já si musím vzít pak kapky na bolest. Či nebo bojí ten krv. A potřeboval mě pak někde najít náboje. Takže já musím do sklepa, vlastně tam jsou náboje. A nebo nahoře, když jsi po té dálnici jakoby zleva. V garáži taky. No, teď právě. Čo další čerky, nezvládám. Vyrutovaný. Kroky přede mnou, to dodávku. Mrtvej. Boskavík. Už je tam slyším kroky jedny. Taky skavík. Já nemám druhou, ten žád. Ne. Budu muset něco ukrát. Na hotelu dupou. Na hotelu budu pro ně hráč. Počkej, já jsem viděl, tady se někde dá kudy nahoru. Tu věc. U 201, jestli čím dupat. A je nahoře, 201. No to tady, nahoře, no. Tady, tady na rohu nahoře. Tam se mi hodíš granát. Jo, tak.
Jsi to vy? To střílím já, tady je staré skaví. Tak jsem u 200 jedničky, jo? Já jdu vedle. Jo. U 200 jedničce je peníze. Aha, šabla. Vysílačka fialová. Tyže by to zrovna. Aj zlák? Ty vole, tady je s kavou, ty vole, tři. No? Tady u garáže jsou tři, ne? Běžím. Tak dva jsem sejmu. To bylo celý tým, ne? Asi jo, ale potřebuji náboje už, ty. Už mám s tím střílet. Jo! Já ho nevidím. A jízle, pojď sem. Červený garáž. To je. Dva. Já se musím vylečit. Jo, až budeš hledat ty náboje, tak kdybys našel pět sedmičky, tak se vemu. Ty vole, čtyřická víc je tady na mě, ty vole. Ty potřebuješ všechny náboje v tobě? 5, 45, 13, 39.